No a pak tady máme ještě jeden moment, ten se odehrál až po závěrečném hvizdu, kdy Gvelor Kanga asi zbytečně provokoval tribunu Sever takovým jakoby gestem, kdy vyhecoval slavistické fanoušky. Já chápu, že tam jsou emoce, ale ptám se, ty jsi taky zažil x derby. Máš pro tohle pochopení? A nebo třeba by si to mohl dovolit, kdyby Sparta vyhrála 2-0, 3-0, že by si to jako takhle na dálku s fanoušky vyřídil a tohle bylo zbytečné? Já jsem si to byl naprosto zbytečný, já miluji emoce v derby, kdy tam proběhly ty trenéři, že vidí, tak jsou našponovaný a je nádhera, jo. Ale tohle je moc, to prostě, kdyby ten kluk byl aspoň nejlepší na hřišti a rozhodl ten zápas a vyhrál jeho Sparta, ale ten zrovna v tomhle zápase nějak moc nezářil, byl na červenou kartu ještě jednu chvíli. A teď tam tohle provádět, si myslím, že je to nedůstojný a tam, nebylo to. Tam se podle mě musí sejít strašně moc faktorů pro to, aby se to dalo aspoň malinko nějak omluvit. Hmm. On musí být nejlepší hráč na hřišti, ten zápas se musí vyhrát a třeba i ta Sparta musí vést podle mě ligu. Potom, když si řekneš, už dobrý, tak udělal jsem kravinu, nebo udělal kravinu. A ty třeba jsi to udělal někdy takhle? Já jsem takhle ne, já si spíš z toho dělám jako srandu, jako ale něco takového. Já si myslím, že to je jako zbytečná provokace. Bez respektu, no, k těm lidem prostě tak jako. A naopak třeba, když to udělá spoluhráč, tak ho jako uklidňuješ. Tak tam se to nedělá. To se prostě nedělá, jak na další tým, tak i na fanoušky, byste dostali podržce a šlo by se dál. No.